Tanec oběti. Dějství 3. Světlo svíček. To bylo kdysi součástí obřadu pro aristokraty, aby ukázali své postavy. Teď je to jen soukromá zábava. Pomsta bude moje! Jako potomek padlého předka, já sama se musím vymanit z řetězů pomsty. Zachvění! Stojan a ruina! Jsi tady, abys mě sledovala? Ne, jen jsem se bála, že bys mohla mít nějaký potíže. Zatím ne. Tangu jsou potřeba 2. Můžem?